Dámy a pánové, vítám vás u nového videa z Helldivers. Máme tady zase nějaký novinky. Vím, včera byly nějaký docela významné novinky. Klidně se podívejte, v pravém horním rohu bude odkaz na poslední video z Helldivers, kde jsem rozebíral změnu vedení u Arrowhead, jak se původní CEO přesunul na pozici CCO, tedy Chief Creative Officer, aby se mohl víc soustředit právě na tvorbu té hry a nemusel řešit všechnu byrokracii a management tak nějak kolem celého studia a že ho tam nahradil jeho známej. Ale máme tady další novinky, které souvisí s novým Major Orderem a nový stratagem, který s tím dostaneme. Předtím, než si to trošičku rozebereme, tak bych vám jenom chtěl připomenout, že like a odběr jako vždycky potěší a v popisku pod videem najdete odkaz na Discord server, kde si můžeme třeba podebatovat o Helldivers nebo si je spolu třeba i zahrát, když by někdo chtěl nebo když by někdo měl čas. Poslední dobou to hraju poměrně často. Minulej Major Order, kdy jsme měli zabít přes 3 biliony v podstatě jakýchkoliv nepřátel, tak ten jsme bohužel nezvládli. Dost to odráží aktuální úpadek hráčské komunity, která aktivně hraje Helldivers. Někdo viní ten fakt, že ve hře není dost jakoby novýho obsahu, někdo viní ty kraviny kolem Sony, které tady byly před nějakou dobou, protože furt ve všech zemích, kde to banli tu hru kvůli PSN, to ještě furt není úplně zpátky a někteří hráči se pořád drží té mentality, že buď to prostě to zpřístupníme zase ve všech zemích, a nebo vám na to kašlem a je to docela vidět a proto jsme teďka několik Major Orderů nezvládli. Teďka máme ale novej, na který máme v době nahrávání ještě 4 dny a 6 hodin a nějaký ty drobný, což je poměrně dost času, protože se jedná pouze o osvobození jedné jediné planety. Jedná se o planetu Valyria 5, ke který máme už aktuálně přístup, řekněme, a podle briefingu, který máme od Superzemě, tam automatoni mají základnu nebo továrnu, řekněme, která se snaží trošičku zreplikovat technologii z planety Tien Quan, což byla planeta a základna, kterou jsme potřebovali zabrat, aby se nám zpřístupnil náš Patriot Exosuit, který máme teďka, který je vybavený miniganem a raketometem. No a pokud se nám povede osvobodit tady tuhle planetu, což podle některých odhadů na internetu by nám s aktuálním přístupem hráčů a s tím, jak se o to teďka hráči, řekněme, zajímají ve velkým, tak by nám to nemělo příliš dlouho trvat, popravdě. Jako tohle bychom měli dát docela v pohodě, za předpokladu, že se nestane zase nějaký úplně šílený plot twist po cestě, kdy to budeme mít skoro hotový, najednou se tam objeví tu na automatonu, který nám to zase celý zaberou a my budeme úplně v prdeli. To doufám, že se nestane, protože pokud uspějeme, tak dostaneme novej stratagem podle všeho. Tenhle stratagem se jmenuje Exo 49 Emancipator Exosuit a mělo by se jednat o v podstatě dalšího mecha, stejně jako ten předchozí mech, až na to, že tenhle ten je vybavený dvěma duálníma autokanónama. Mělo by se jednat o velkýho žlutýho mecha, který má na každé straně dva plně automatický autokanóny, stejně tak jako znáte ten klasický stratagem, kdy si vezmete jeden autokanón prostě a můžete tím likvidovat dost obrněný oponenty, tak tady budete mít mecha, který je má efektivně celkem 4. A není to vůbec špatný, z toho, co jsem viděl nějaký líky a podobně, tak je to dost silná, dost zábavná záležitost a já se na to osobně dost těším. Doufám, že tady tenhle ten Major Order se nám povede, protože s tím, jak teďka upadají počty hráčů, tak to není úplně ideální a doufám, že v Arrowheadi to trošičku tak nějak přizpůsobí obtížnost těch Major Orderů tomu, kolik hráčů tam teďka je, a nebo že se jim povede nějakým způsobem třeba tím příštím velkým updatem, na kterém teďka pracují, na tom rebalancovacím, který by měl opravit všechno možný, tak doufám, že se jim tím povede buď to natáhnout zpátky nějaký hráče, anebo že upravují obtížnost těch Major Orderů, abychom to zvládali i s tím, jaký čísla jsou v té hře teďka, protože to opravdu dost upadá a je to trošičku škoda. Je to trošku smutný, ale co se dá dělat? Já tady z Helldivers už nemám nic dalšího v tenhle ten moment, jenom prostě blíží se nám novej stratagem, který si musíme vybojovat na jedné planetě, který už máme přístup, takže skočte hnedka na automatonskou frontu a pojďme vyčistit Valyriu 5. Já vám každopádně děkuju za zhlédnutí, připomínám, že v popisku pod videem najdete odkaz na herní obchod Xzone a na můj Discord server. Pokud se vám video líbilo, tak like, odběr a tak podobně vždycky potěší. Děkuju vám za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme i u dalších videí.